Letošní Arcifarci vypukne už 20. června. Téma je Emocema se musí šetřit. Arcifarci bude pohoda, rachot a pogo, ale pohoda. Nejzajímavějším divadelním představení letošního Arcifarci je divadelní představení Putin lyžuje od divadelního spolku Líšeň. Mnoho diváků v Hlinsku vyjádřilo obavu, že je hra prý příliš provokativní. Zeptali jsme se tedy osobně hlavního hrdiny hry Vladimíra Putina, zda tomu tak je. Pane prezidente, je pravdou, že hra je provokativní? Začím? Proti koho? Aby tam bylo vše spokojné. Je to obosnováno, понятно i jasné. A tato divadelní hra tedy napomáhá k tomu, aby všude byl klid a pořádek? Pravilně, tak i jest. Ale lidé mají strach, že hra je příliš sluníčkářská a proamerická. No zdravý smysl to je, nebo ne? Takže ve hře není žádný provokativní kontext. Tak kdo provokuje? My, co? Вы меня радуете. Вы все время подозревают в каких-то амбициях. И все время стараются либо что-то исказить, либо что-то не договорить. Допоручил бы ты тогда людям эту дивадельную игру, а хотите, чтобы там пришло что наибольше людей? Правильно, так и есть. Дякуємо пану президенту за допоручення нашого дивадельного представлення. Дальшим тригаком сьогодні прем'єри двох ГТ-гер. První divadelní představení hosté od Tomáše Loužného je o českém chlebu. Chleba, to je věc, podle které se národ nejvíc pozná. Chleba, ten je na zlato. Nejsou taková obyčejná, ale chleba. To jenom v Čechách ti dají ten skutečný chleba. Všude jde jenom bagety, beky a takové jiné věci, ale u nás je ten skutečný chleba. Bez práce nejsou chleby. Další velmi zajímavý den na Arci bude v sobotu. Hlavní hvězda hudebního večera Prago Union říká. A to je hotovka, jakože prd hoří, sad na to, že kato tvoří samý extra zboží. Zveme vás na Arci. Je od 20. do 23. června. Jo, tak přijďte.